Varování. Na toto video by se neměl dívat nikdo, kdo chce nadále pokračovat ve sbírání karet. Opravdu i takhle špatný box s kartami si můžete koupit a může to na vás zanechat psychické následky. Video bylo zkráceno na maximální délku, kterou může sběratelův mozek vydržet. Plná verze pouze na vyžádání. Můžu říct, že hobbybox s Lokim je pro mě zatím nejhorší hobbybox, co jsem kdy koupil. No, nejedná se jakoby o provedení karet. Karty jsou jako provedený hezky a tohleto, ale co se týče obsahu, tak to zase takový šlágr nebyl. Jako ze základních karet se podařilo složit víceméně víc jak polovinu karet z toho příběhu, takže jako určitě nebudu kupovat další box. To by musel být už hodně levnej, aby to pro mě mělo nějakou cenu. Jinak jako když jsem koukal na ty karty, co tu jsou jakoby ty speciální, to je tenhleta, tak umělá inteligence ji ohodnotila na 500-600 korun. Na internetu jsem ji našel prodat za 200 přesně tuhletu, jo, že se i prodala za tu stejnou cenu. Pak jsem koukal samozřejmě na tu, co by měla být jakoby nejcennější. Jo, to je tenhle ten s tím filmovým tím záběrem. Zklamání bylo hodně velký, protože tahle karta se fakt prodává za nějaký 200. Jo, že nic na ní cenného není. Jo, prostě nevím, jako jestli to je přímo tou postavou daný, nebo to limitovaná karta, taky vzhledem k tomu, jako, že ta limitace je hodně vysoká, tak její cena je taky nějakých, řekněme, 50-60 korun, no, že nikdo o takovouhle jakoby kartu velký zájem mít nebude, pokud to nebude chtít jenom zkompletovat. No a ten alternativní jakoby ten time range, tak to je taky jakoby úplně cena o ničem, protože není žádná limitace, takže 50 korun. No a to jsou jakoby víceméně nejlepší karty z celého toho hobbyboxu. Takže pokud nejste vyloženě fanouškem Lokiho, tak tenhle ten box nedoporučuju, protože ty karty za ty peníze, co v současnosti ten box stojí, jsou podle mě hodně špatný. Tak to je všechno.